Hezké dopoledne vám všem, se mnou ve studiu je režisér Vít Karas. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. Ještě než se dostaneme k tomu, co uvidí diváci ČT2 dneska, tak se možná pozastavím, protože my se budeme bavit o dokumentu. Vy jste ale i režisér hraných filmů, jste režisér pohádek. Já si vzpomínám na Micimutr s Libuškou Šafránkovou. A když odešla, tak jsem si nějak vzpomněla i na vás, protože jsem si říkala, jestli pak on má někde v šuplíku nějaké hezké momenty s tou Libuškou, něco, co třeba, nechci říct nepovedená klapka, protože v jejím případě asi nic takového nebylo, ale je něco takového? No to, když říkáte o těch klapkách, tam je vtipný to, že Libuška nikdy nic nezahrála dvakrát stejně. Ona opravdu jako poctivě hledala, poctivě nabízela. My všichni ostatní jsme s tím měli potom trochu problém, protože film je taky o návaznosti a takových podobných věcech. Ale když mluvíte vlastně o tom setkání s Libuškou, pro mě bylo opravdu úžasný, že přesto jaká to byla opravdu úžasná, výrazná osobnost, ona byla pořád pro mě mladá holka, která si nebála ze sebe udělat legraci a milovala to. Ona, když dostala ten kostým Micimutr, ty čarodějnice, a tam byly že, takový ty napletený dredy a copánky a bylo to všechno plandavý. Ona byla nadšená, plácla sebou na podlahu při té kostýmní zkoušce a začala tam opravdu lozit a rejdit po té zemi, jak byla šťastná a říkala, já jsem tak šťastná, že nemusím být za hezkou. Tak to je moje vzpomínka, jedna z mnoha na báječnou Líbu. No a existuje něco jako nějaký záběr, který si třeba ten režisér schová a řekne si, že tohle bylo tak dobrý, já vím, že to není k ničemu, ale je to jenom nějaká vzpomínka. Nebo kam se vlastně podějou nepovedené záběry? Nebo třeba já bych měla i pokušení si natočit jen tak něco dokumentárně během toho natáčení velkého. To nejde, že? Já si vůbec nevybavuju, že bychom něco takového měli. Ale zase ještě řeknu teda jinou věc, která byla zajímavá, a to bylo to, jako jakým způsobem Líba vnímala konflikt. Spousta lidí se konfliktu vyhýbá. Spousta lidí při tvůrčí práci. Spousta lidí konflikt bere osobně. A ona vlastně říkala a naučila mě, podívej se, konflikt je důležitý proto, protože já potřebuju, aby to bylo co nejlíp, ty taky, a z našich protichůdných jaksi názorů musí vyjít to, co je pro ten projekt nejlepší. Chytli jsme se takhle jednou, to natáčení se zastavilo asi na 2 hodiny. No, kvůli čemu jste se chytli? Ježko, to už je takovejch let, co to bylo, já, Lucie, opravdu upřímně nevím, ale rozhodně to potom jako stálo za to. To znamená, jste si to vyříkali? Vyříkali jsme si to krásně stranou, všichni na nás počkali, že jo. Vedoucí výroby, ty samozřejmě byly spocený až jaksi, a protože to natáčení stojí obrovský peníze. No, nicméně to opravdu bylo důležité a stálo to za to. Pojďme k dokumentu, který se jmenuje Z lásky nenávist. Není to první, co vysílá Česká televize. Ten první byl o násilí na ženách, potom na mužích, to byl velmi průlomový dokument, potom na seniorech. A dnešní host, režisér Vít Karas, natočil o násilí na dětech. Setkal jste se někdy předtím s touhle tematikou, Vítku? No, Lucie, je to tak, že já si myslím, že ono je to vlastně nesmírně nenápadný. A vlastně jeden z těch důvodů, proč si myslím, že to je asi nejdůležitější věc, na který jsem dělal, je to, jak nesmírně násilí, ale i psychický a tyrana je vlastně prostoupená naší společností. A já teda musím říct, že třeba když vezmu moji vlastní rodinu, tak doufám, že se na mě nebudou zlobit moje maminka a její sourozenci, ale nemyslím si, že jejich dětství bylo prosloněné sluncem. Takže vlastně musím říct, že mě to opravdu zasahuje vnitřně, na té osobní rovině. Jasně. Vy jste mluvil s Jakubem, s Angelikou, s Martinou a s Radkou. Bylo těžké najít někoho, kdo bude vyprávět o tom, jak člověk, který ho měl milovat, ho vlastně týral, jak ho mlátil, jak ho vzal, hodil ho prostě na kuchyňskou linku nebo mezi židle a stoly malého bezbraného kluka. Já bych vlastně řekl, že ono, a tím bych chtěl také ještě říct, že vlastně to násilí není jenom fyzický, ono je vlastně i psychický, psychologický. To je první věc, která je nutná si říct, že opravdu se nejedná pouze jako o projevy fyzického násilí. Ale Kateřina Kovářová, která je vlastně spoluautorkou a scénáristkou tohoto konceptu, tak vlastně na její výzvu v České televizi se přihlásilo přes 100 různých lidí, kteří byli ochotní o tom hovořit. Čili my jsme nečekali, že se ozve tolik lidí. Ono to teda mimochodem ukazuje, jak velkým problémem to asi v naší společnosti je. Mně v některých chvílích přišlo, že někteří z těch respondentů skutečně už prošli nějakou terapii, aby se s tím dokázali vypořádat, protože je velmi těžké s něčím takovým žít. Bavíme se o 4 lidech, prošli tam tou terapii všichni, nebo někteří si to srovnali prostě životem, aniž by navštívili nějakého odborníka, který by jim řekl, prostě stala se hrozná věc. A jsou to dospělí lidé všichni. Někteří už tou terapií prošli, jiní se vlastně chystali. Musím říct, že úžasná věc byla, my jsme se vlastně z těch 100 lidí setkali z 20, kteří nám opravdu osobně potom říkali ten příběh a vlastně všichni v podstatě nám potom řekli, že pro ně to, že to mohli někomu říct a mnozí z nich to říkali poprvé v životě, že to pro ně byl neuvěřitelný zážitek v podstatě terapie. A Kateřina jim všem při našem rozloučení říkala, prosím vás, teďko se ale může stát, dejte pozor, že opravdu můžete prožít... Otevřeli Pandořinu skříňku a můžou se s váma dít věci. A teda mimochodem ty lidi nějakým způsobem s Kateřinou jsou stále v kontaktu a mnozí z nich potom opravdu volali nebo psali, říkali, hele, měli jste pravdu, opravdu to s náma zatřáslo niterným způsobem, avšak řekl bych v dobrém. To, že to ty lidi mohli sdělit, že to mohli někomu říct, možná protože to říkali někomu úplně cizímu, jim pomohlo a mnozí z těch lidí na sobě opravdu, věřím tomu, začali pracovat. Když někdo musí čelit něčemu následkem vzpomínek, co se jmenuje posttraumatická stresová porucha, pomůže mi potom třeba někdo z vašich garantů, protože garanty tohohle projektu je Centrum Locika určitě, myslím, že i Fond ohrožených dětí. Můžu se obrátit vlastně na někoho z těchto 2 subjektů? Zcela jistě můžete. Locika je vlastně organizace, kterou vede paní ředitelka Petra Vinčová a ty jsou přímo zaměřeni právě na oběti násilí na dětech, ale i mimochodem, jestli jsem to správně pochopil, doufám, oni pracují i s těmi agresory, protože je důležitý říct, že se to dá odnaučit, tohle to opravdu šílené chování, jednání. Myslíte si, že když je někdo psychopat, čistý psychopat, že se to dá odnaučit? Lucie, je to tak, že já jsem pochopil, nejsem odborník, ale pochopil jsem z rozhovoru právě s paní ředitelkou, že jistě v naší společnosti jsou psychopati a spousta z těch agresorů psychopaty je. Tam to podle mýho názoru nejde. Ale je zajímavé, že spousta těch lidí, a to je vlastně asi větší část těch agresorů, jsou lidi, kteří nevykazují známky psychopatie. A v ten moment samozřejmě spíš jde opravdu o to, že oni jaksi se toho násilí dopouštějí, protože mohou. Oni vlastně v podstatě jdou po tom, na koho si můžou troufnout. A v tom je vlastně mimochodem taky naděje, protože my jim v tom můžeme zabránit, když se přestaneme dívat stranou a když nějakým způsobem začneme jednat. Nebo jenom poslouchat, co se děje v sousedním bytě. Přesně tak, to mimochodem vlastně řekla i jedna z těch našich hrdinek toho dokumentu, která řekla, i kdyby to mělo být tak, že tam přijdete, zazvoníte a utečete, tak aspoň na chviličku přerušíte tu šílenou náladu, ten šílený stav a poskytnete té oběti chviličku aspoň na to, aby se mohla nadechnout, když už nic jiného. Pro mě byl velmi silný moment, když Jakub, jediný muž mezi těmi 4 respondenty, vlastně téměř na závěr toho dokumentu říká, já nechci mít děti vlastní, protože se bojím, že se ten démon probudí i ve mně. A to byla teda nesmírně silná chvíle. Vysvětlil mu někdo, že to tak není? Že si možná zbytečně jako démonizuje to, co prožil a odpírá si něco, co by mohl mít? My jsme mu to nevysvětlovali, nám to nepřísluší. Nejsme nikdo z nás na takový výši, abychom mohli argumentovat. Nicméně my jsme teďko měli novinářskou projekci, kde byli všichni naši hrdinové toho dokumentu přítomní. Oni si mnohé řekli mezi sebou, viděli se vlastně poprvé a bylo to nesmírně zajímavé, protože mezi nimi vlastně v podstatě jsou lidé, kteří vlastní děti mají přes to, co zažili a udělali jim naopak tak úžasné dětství a tak úžasný život, jak jen mohli. Potom vlastně tam máme hrdinku, která adoptovala chlapečka. No a potom tam máme samozřejmě teda Jakuba, který jaksi pochybuje. Já doufám, že to není teda finální stádium, protože zrovna myslím, že Jakub je nesmírně inteligentní, citlivý kluk, kdo jiný už by jako měl mít děti. Jo. Ale není, jako nám to opravdu nepřísluší. Nicméně ono je opravdu důležitý říct, že to není gen, to není geneticky daný. Jo. To násilí jako není gen, to opravdu fakt ne. Čili je možný mít děti. Co vám řekli, když to viděli? My jsme se... No všichni se mě ptali, jak se mi to... Teď jsem s tím spokojený. Moc jsme o tom nemluvili. Já si myslím, že ono, všechno, co bylo potřeba říct, tak jsme z obou stran jako vtělili do toho dokumentu. Pro mě velmi silný moment byl, když jedna z těch účastnic líčila, jak stála jako malá holčička na parapetu v 9. patře. A chtěla skočit. Když vlastně režisér tohle má točit, takovéhle výpovědi, jak moc je důležité, aby na té atmosféře, aby tam nikdo nerušil, aby tam byla ta důvěra, aby to prostě celé fungovalo, než vám někdo začne takovéhle věci říkat. Točíte to doma, točíte to někde jinde. Jak to funguje? Model, který právě už... Kačka Kovářová vyzkoušela v předchozích verzích, na kterých já jsem se nepodílel, byl, že nejlepší a nejdůležitější pro ty lidi, aby se opravdu natáčelo v atmosféře, kterou důvěrně znají. Čili my jsme opravdu natáčeli v bytech všech 4 našich hrdinů, avšak pravdou je, že je to normální život, není to studio, takže nám tam u jednoho tu běžela pračka, u druhého tu sekačka a takový ty všechny věci, které mistři zvuku milují a kteří komplikují ten střih, nicméně se vším jsme si poradili, měli jsme na to dost času, s každým jsme měli ten den, ale důležitá je jiná věc. Vlastně pro vytvoření té intimní atmosféry bylo klíčové, že jsme se s nimi potkali už předtím a vlastně myslím si, že většina té práce byla odvedena už při tom castingu, při tom, když jsme se s nimi potkali poprvé. A musím teda říct, že i pro nás ten největší emocionální náraz přicházel, když jsme to slyšeli poprvé, když jsme to potom probírali podruhé, tak už jsme se mohli plně soustředit opravdu jenom na to, aby tam zaznělo to, co pokládáme za nejdůležitější. No a když se vám i na podruhé ta osoba rozpláče nebo v nějakou chvíli začne těžce dýchat a tam slyším vás spoza kamery asi 2krát, kde říkáte, chcete si odpočinout, tak necháte toho člověka odpočinout a točí se dál. No je to tak, tam je opravdu zajímavá ta věc, že spousta z těch našich hrdinů opravdu sami byli přesvědčeni, že ty věci mají zpracované, že jsou s tím vyrovnaní a že už nemají problém o tom hovořit. Pak se ukázalo, že to bohužel je opravdu tak hluboká rána, že se opravdu otevírá i po několikáté. Ale no tak víte, co na druhou stranu, oni jsou to opravdu všichni silní jedinci a jedinky teda. To znamená, že oni opravdu potřebovali pár minut a jelo se dál. Bavíme se o dokumentu Z lásky nenávist. Kateřina Kovářová, její tvůrčí skupina, už vlastně 4. dokument v pořadí. Začínalo to dokumentem o násilí na ženách, potom na mužích, na seniorech a Vít Karas natočil teď ten poslední díl o násilí na dětech. Jak jste se bavili s těmi jednotlivými protagonisty o kontaktu s jejich tyrany, když to řeknu tím faktickým způsobem? Byla tam nějaká zpětná vazba? Teď se ptám jako člověk, který to sice viděl, ale myslím, že to je důležité. pro to, jak se vlastně ty děti snaží vypořádat s tím, co se stalo? Je to různé, ale je zajímavé opravdu to zjištění, že ať chcete dělat cokoliv, jednou jsou to vaši rodiče. A všichni, nejenom ty 4, který jsme tam měli, ale opravdu všech těch 20 lidí, a věřím, že to mají opravdu jako drtivá většina, vlastně touží o tom pochopit. Proč to děláte. Takže dřív nebo později opravdu všichni najdou tu odvahu, aby se těm svým rodičům nějakým způsobem, ani neřekl bych jako postavili, spíš aby si opravdu sedli a prosím vás, vysvětlete mi to. Avšak ne vždy k tomu dojde. Někdy opravdu nemají zájem ani ty rodiče, nějakým způsobem se ani oni sami o tom nechtějí bavit, protože mimochodem spousta z nich to taky traumatizuje. Jo? Je to zvláštní, ale je to tak. A někdy opravdu vlastně dojde i k tomu, že oni to popřou, řeknou, že nic takového se nedělo, a někdy nakonec se na to vykvajznou i ti samotní, ty samotné děti. Přijdou na to, že to vlastně nemá smysl. Takhle ve chvíli, kdy tam ten kontakt asi nenastává, tak je na čase to uzavřít a odejít. My jsme se před chvílí bavili o číslech, která jsou poměrně alarmující. Můžete je zmínit? Je to vlastně podle statistiky Ministerstva práce a sociálních věcí, kde je vlastně zmíněno, že za posledních 7 let bylo v České republice utýráno celkem 39 dětí. Dalších 700 má trvalé následky. Dohromady 304 dívek otěhotnělo v důsledku znásilnění a 12,5 tisíce dětí potřebovalo následnou péči psychologa. A to se bavíme jenom o těch, o kterých víme. Ano. Některé věci jsou ale zcela zjevné. Jedna z těch vašich děvčat musela mít strašné modřiny, obrovské podlitiny, minimálně na tělesné výchově. To prostě někde musí být vidět, když někdo křičí, protože v těchto případech se v těch bytech i křičelo a poměrně hodně, nebo se rozbíjí nábytek nebo něco. Tak vlastně proč jsme tak nevšímaví? Jak to, že tělocvikářky nezasáhnou? No to je otázka, kterou já jsem si kladl celou tu dobu toho natáčení. My jsme všichni velmi pohodlní. Víte co, jde o to, že mimochodem jedna z věcí, která spojuje všechny agresory, je to, že oni úpěnlivě dbají o svůj dokonalý obraz ve společnosti. Jak svůj, tak rodinný. My tam máme opravdu lidi, kteří byli, to nebyly žádné vyloučené osobnosti, to byli učitelé, byl tam policista. Všichni to byli vlastně v podstatě zorní tatínkové a maminky. Mimochodem, aby jsme opravdu neříkali, že to jsou jenom tatínkové, jo, nebo otčímové. Stejně tak jsou to matky, stejně tak jsou to třeba někdy i jako prarodiče. Jo? Takže my tady hrajeme jakousi společenskou hru, kdy vlastně se ostýcháme do těch věcí zasáhnout a říkáme, nebudeme do toho radši šahat, ono by se to nějakým způsobem mohlo dotknout i nás a co my s tím potom budeme dělat. Lhostejnost je jedna z nejstrašlivějších nemocí téhle společnosti a já věřím tomu, že kdybychom přestali být všichni lhostejní, že by se nám žilo mnohem lépe. Tak já pevně doufám, že tomu napomůže i váš dokument. Dneska bude k vidění v České televizi. Bavili jsme se spolu, když se člověk podívá na váš režisérský profil na csfd.cz, tak zjistí, že jste toho udělal spoustu. Jsou tam filmy, pohádky, dokumenty, jsou tam seriály, je toho poměrně hodně. A přesto říkáte, že Z lásky nenávist je jedna z věcí, která patří k těm nejdůležitějším, které jste v životě natočil. Proč? No, upřímně řečeno, opravdu možná vlastně nejdůležitější. Všechno ostatní ty věci jsou věci, které vznikly z radosti, pro radost, mají zcela jistě jaksi v mém životě důležitou roli, ale nikdy jsem se nepodílel na něčem tak důležitým. Tohle je opravdu prokazatelně smysluplná práce. O tom, zdali ty předchozí věci budou mít nějaký smysl pro někoho, o tom je možné debatovat a já bych byl samozřejmě šťastný, kdybych někoho oslovil, někoho bych potěšil, zahřál, přiměl ho k přemýšlení, ale tohle je neodiskutovatelný. Než se s režisérem Vítem Karasem dostaneme dál od dokumentu Z lásky nenávist o domácím násilí na dětech, tak možná ještě jeden moment, který pro mě byl docela silný, a to je vlastně, když vám ti protagonisté ukazují svoje dětské fotografie. Říkala jsem si, jestli třeba by nestálo za to, kdyby ukázali i fotografie těch rodičů, nebo jste je chtěli nějakým způsobem chránit, nebo sami sebe chránit před žalobou. Je to přesně tak, Lucie. Tam jde o to, že vlastně v podstatě my nejsme soudci, není to žádné řízení, které by tímto způsobem bylo vedeno a jaksi podstata toho dokumentu pro nás ležela jinde. Ale já vám můžu říct, že vlastně my jsme opravdu natáčeli fotografie, kdy ti naši hrdinové pokládali fotografie z toho dětství. My jsme to měli natočený, aby jsme potom nakonec zjistili, že opravdu nejlépe funguje, když ti lidé opravdu hovoří jenom na tu kameru a ničím jiným to nezatěžujeme. Ale pro mě byl šokující jeden okamžik. Já jsem se totiž neubránil při tom povídání všech těch hrdinů představám o tom, jak hrůzostrašně musí vypadat ten agresor, ta agresorka, aby potom položili všichni na stůl tu fotografii a řekli, tak to je ona, to je on. A já jsem se zděsil, protože já jsem pochopil, že bych byl úplně ve stejné situaci jako všichni ostatní. Já bych to na tom člověku ani zbla nepoznal. Já bych asi poprvé uvěřil, je to šílený, ale uvěřil bych té jeho verzi, protože to byli úplně normální lidé. Co jste viděl? Viděl jsem sympatické tváře a vlastně v podstatě jediný, co prozrazovalo, že tam není něco v pořádku, bylo to, že na těch fotografiích se ty děti byly buď to zaražené, nebo se neusmívali, nebo dokonce plakali. Ale ti dospěláci, ty byli úplně sympatičtí, pohlední, usměvaví lidé. Mimochodem, jestli bych mohl říct vlastně, proč si myslíme, že ten dokument jako má pro nás smysl. Ono totiž je to jako kuchařka, když to budu říkat úplně tak jako možná zvláštně. Ono totiž se dá vysledovat při jednání a chování těch agresorů body, které jsou si nesmírně podobné. Čili pokud se někdo podívá na ten náš dokument, který mimochodem vůbec není hrůzostrašný, nemusíte se toho bát. My opravdu jako jsme nechtěli, aby to bylo šokézní, aby ti lidé odcházeli. Naopak, naším cílem je, aby lidé se podívali na ten dokument a opravdu pochopili, že existují styčné body, podle kterých se velmi jasně a velmi přehledně dá vystopovat, že něco není v pořádku a je potřeba jednat. No a možná se dá jednat ještě ve chvíli, kdy to násilí úplně neeskaluje nebo nemá ty úplně nejstrašnější podoby. Moc bych si to přála. Pojďme se podívat na režiséra Víta Karase, nikoli jako na režiséra dokumentů, ale jako na filmového režiséra, protože já jsem si otevřela ČSFD a našla jsem jméno svého dětského hrdiny, Lipse Tuliana. V nějakém si filmu, který je v přípravě, vy budete uvádět na plátno slavného komiksového lupiče? Může mnoha podob? Ne, nepřál bych si skoro nic víc, než to udělat. Ale je pravdou, že my jsme měli opravdu hotový scénář, byli jsme na fondu, fond nám řekl, že si nemyslí, že by to jaksi bylo na podporu. A ten projekt, na kterém jsme předtím pracovali asi 2 roky, skončil v šuplíku s tím, že pro mě to neskončilo. Já pořád doufám, že toho Lipse natočíme. Ono teda mimochodem je to tak, že když se podíváte i na moje hrdiny, režiséry, mnoho těch filmů, který já znám, opravdu čekalo spousty let, než přišla ta příhodná doba. Mimochodem třeba i na to, až oni dozráli k té věci. Třeba jsem tenkrát opravdu ještě nebyl připraven. Ještě nejste na Lipse Tuliana dost starý, dost zkušený. Já bych řekl, že teďko už jo, ale je pravda, že už bych vyprávěl trošku zase jiný příběh, než jsme tenkrát napsali. A jaký příběh byste napsal? Dobrodružný příběh plný humoru, krásných žen, steplých mužů, dramatických soubojů a honiček. Všechno zabaleno v krásném, historickém, avšak nikoliv věrném hávu, protože o tom Lips Tulián není. No a o čem je? Kdo nezná Lipse Tuliana, kdo vlastně neznal hrdinu úplně nepochopitelných komiksů, které vznikly na pomezí 50. a 60. let v době, která byla ideologicky nesmírně zatížena? No je to takový fanfán tulipán, trochu kdybychom měl k něčemu přirovnat. Je to samozřejmě zhrzený mladík, šlechtic, který miluje dívku, na kterou nemůže dosáhnout, která je přislíbená hlavnímu padouchovi, a on musí prchnout, aby zachránil holý život a potom jaksi zpřítmí, jak si tomu hlavnímu padouchovi působí mnohé hoře. Promiňte, řekl jste hoře? Řekl jsem hoře. To je ale nádherné české slovo. Vy jste poměrně mladý na to, abyste řekl hoře. No to je to, že jsem četl Lipse Tuliána, víte? Tam je takových slov. Na každé stránce přehršel. Další slovo. Dobře, a než dojde na Lipse Tuliána, co bude dělat Vít Karas do té doby? Po 40 jsem si koupil poprvé v životě práva na dvě věci. Jednak na moji milovanou povídku od Ondřeje Nefa Bílá hůl, úžasná z sci-fi. Přemýšlím, jestli ji znal. Zcela jistě. To je povídka z roku 85 a je to vlastně o nevidomém člověku, za kterým jednoho dne přijdou a řeknou, prosím vás, tady ve sklepě výzkumného ústavu jsou mimozemšťani a my potřebujeme, abyste nám slepě důvěřoval a abyste je postřílel. Myslím si, že v dnešní době je tohle téma jako poměrně zásadní. Tak tuhle povídku teda neznám. Druhá věc, na kterou se těším a ta snad vznikne rychleji, je kniha Petra Študenta. Mimochodem, vy jste se s ním setkala. Ne, my jsme byli u něj ve Vlakové poště. Přesně o tom povídá jeho román, který napsal jeho prvotina, a je to o tom, jak v roce 93-94, kdy se rozdělily republiky a vlastně se rozdělily měny a bylo potřeba tu novou českou tvrdou pevnou měnu jak si převážet, tak se k tomu používaly vozy vlakové pošty, které mimochodem už nepřežily rok 2000, čili je to už vlastně retro. A parta mladíků, kteří v té vlakové poště, což byla tenkrát elita, pracovali, tak ty se rozhodli, že mají geniální plán, jak jeden ten vagón vyloupit. A to bude kdy? No, píšu to už 2 roky. Snad to do 5 let třeba bude. Podle čeho si režisér vybírá své hrdiny? Jak bude vypadat Lips Tulián Víta Karase? Jak bude vypadat hlavní hrdina Vlakové loupeže? Já nemůžu mluvit za ostatní kolegy, ale já myslím, že to je vlastně o tom, že vždycky je tam kus sebe. Že vždycky je tam nějaký aspekt, co vás na tom přitahuje, co vás na tom vzrušuje. Někdy je zajímavý vlastně hledat to téma, co to je doopravdy. Protože ten háv, který leží nad tím, a v mém případě to je zcela jistě akce, dobrodružství, napětí, humor, tak pod tím jsou vlastně různé další věci a někdy mi opravdu trvá poměrně dlouho přijít na to, o čem vlastně ten příběh vyprávím. O čem je velká vlaková loupež v tom českém podání? Je to o tom, jestli pro mě, je to o tom, jako jestli mají v životě cenu zkratky a co zaplatíte za tu zkratku. A na druhé straně, v jakou chvíli musíte začít jednat, abyste ten svůj život a ten svůj sen uskutečnila. To jsou hezká témata k přemýšlení na celý dnešní den. Vít Karas, režisér, byl dneska mým hostem. Díky tady za tahle témata, díky i za ten dokument, který si myslím, že je velmi potřebný. Ať se vám, Vítku, daří. Vám taky. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se dneska daří i vám.